Ruku líbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. Člověk musel mít zápasy, nebo musí dneska mít zápasy, musí umět boxovat a tedy. A dřív to vlastně, dá se říct, byla pouliční bitka s nějakýma minimálníma pravidlama. Když budete trvat na 60%, tak nikdy nebudeš dát zápas na 100%, protože nevíš, že těch 100% máš, ty můžeš mít vždycky víc, takže i v tom tréninku musíš najít tu hranu. A proč neskusit jít dál? Může ta hrana tvoje být dál a tím se zlepšíš, jo? Začíná další díl Ušáku a samozřejmě, že ani dnes to nebude jinak, než že začneme domácím úkolem. Tedy krátkým videem, které pro vás připravil host, který už sedí v mém oblíbeném červeném křesle. Ahoj, jmenuji se Michal Hamršmít a právě se začím udělat domácí úkol, které mi mimochodem nikdy moc nešly do pořadu Ušák. Právě jsem dorazil z Slezečany, kde trávím nejvíce svého času, a to přípravě hokejistů na novou sezonu a i věnování se klientům, kteří se nevěnují vrchlému sportu, na letošní první zápas mého syna. No a pak si Míro vydám za tebou. Tak se budu těšit. Fušáku, ahoj. Můj dnešní host, Michal Hamršmít. Ahoj, Míšo. Ahoj, ahoj. Já jsem rád, že jsi dorazil, protože jsi zástupcem profese, která se tady ještě neprobírala. Osobní trenér. Když se tak podíváš zpátky, třeba 20 let, čekal by ses na téhle cestě, na tomhle místě? Já poděkuji za pozvání, jsem potěšen, že tady můžu být. No, kdyby se byl 20 let zpátky, tak bych se tady neviděl. Je pravda, že ty teď máš hodně práce, protože ty jsi se, a k tomu se ještě dostaneme v rozhovoru, propracoval i k hokejovým špičkám českým, kterým se věnuješ, jako je Kuba Voráček, jako je Radko Gudas. Jak se spolupracuje s těmahle klukama? Tak s těmahle klukama se spolupracuje výborně, oni jsou profesionálové. Vlastně, když to mě, tak Voraz za posledních 10 let je náš nejúspěšnější hokejista, fenomenální útočník, Radko na pozici obránce to samý, takže oni vědí, co to tělo potřebuje, co musí udělat pro ten úspěch i mimo let, takže ta spolupráce je výborná z mojí strany. A jak se tak vysvětluje klukům, který už mají jméno a jsou to skvělí hráči, tohle musíš, tohle nedělej, tady přitlač? Tak ono to není o tom, že musíš, já tady to slovo nemám rád v tréninku ani vlastně v životě, většinou člověk chce nebo nechce, když člověk už tam má to musím, tak je to těžší a jsme u toho, že ty kluci nemusí, oni chtějí, takže víceméně tam je to o té osobní konfrontaci, my se o tom bavíme, oni přijdu s něčím, já přijdu s něčím a je to vlastně o té společné spolupráci na tom tréninku, o tom mluvení, o té zpětné vazbě, takže jak říkám, není to o tom, že oni musí, ale oni chtějí, kdyby nechtěli, tak na ten trénink nepřijedou a nebudou si vlastně mě platit nebo najímat, takže tímhle to je hodně zlehčený, že ty kluci vědí, co je potřeba k tomu dnešnímu sportu. Ty jsi byl tak trošku vlastně predestinován k tomu věnovat se hokejistům, protože jsi z Jihlavy. A to je hokejové město. A ty jsi byl zároveň skvělý judista. Ty jsi pětinásobný mistr republiky v juniorských kategoriích. A to nemůže být náhoda, protože z Jihlavy je Ondra Vetchý. No, a to je taky vlastně výborný judista. On se pral ligu, jestli se já dobře pamatuju. Jo, Ondra vlastně byl s mým tátou. Zápasili spolu. A tam vždycky jako judo mělo úroveň. A pak vlastně, když to řeknu, já byl v těch dorostenských juniorských kategoriích úspěšný, pak vlastně v mužích už ne, protože jsem v těch 18 letech přešel vlastně k MMA, takže jsem to zapíchl brzy. Dneska musím říct, že jako pro mě dobře, že nikdo neví, jak by to bylo, ale pak, že vlastně Karpálek, že dovedá se mnej olympijský vítěz, takže to judo to má nějakou tradici, ty děti na to judo chodějí tam a no, je to tak, no. A jak by to dopadlo, kdyby se dneska popasovali s Ondrou? On se pořád udržuje. Jo, tak už jenom z toho respektu bych musel prohrát. Ty jsi o tom mluvil. V 18. jsi se dal na MMA, ale ona to byla trošku kostrbatá cesta. Ty jsi to neměl úplně jednoduchý. Protože ty jsi vlastně tak trošku zmizel z Jihlavy, nežil si úplně nejklidnější život a dostal jsi se potom k takové té sortě, odkud spousta lidí ještě tak před 20 lety myslela, že právě pocházejí zápasníci.
Jo, tak trošku na ulici, tak trošku pitkaři. Ano, to tak bylo v té době, že jo, nebudem si nalhávat. Člověk musí být trošku jiný, aby tenhle sport v té době tenkrát dělal, protože to ještě nebylo MMA, nebyly ty pravidla, jak jsou dneska, protože dneska se dá říct, že to je bojový desetiboj, kde vlastně jsou ty sporty spojený v jedno, když to třeba lidem to přibližili jenom v rychlosti, tak atletika, jak sprinter, nejlepší sprinter světa by nevyhrál nikdy v desetiboji. Nejlepší oštěpač by nikdy nevyhrál ten desetiboj, ale obráceně, nejlepší desetibojář by nevyhrál žádnou z těch disciplín. A tohle bylo to stejné, že člověk musel mít zápasy, nebo musí dneska mít zápasy, musí umět boxovat a tedy. A dřív to vlastně, dá se říct, byla pouliční bitka s nějakýma minimálníma pravidlama v tom ringu nebo v té kleci, kde jsme vlastně my v té době za peníze, kterým se nám vlastně v 18 letech v těch bojových sportech nesmělo předváděli nebo zápasili. A bylo to i daný, já byl třeba judista bývalý, nebo měl jsem ten základ v judu, šel jsem proti boxerovi. Dneska už ty kluci jsou vlastně vyspělí, už vlastně umějí všechno. Tenkrát, když já šel s boxerem, tak jsem boxovat neuměl, to jsem maximálně uměl máchat rukama. A na druhou stranu ten boxer jsem viděl, že jsem na zem, že on bude marnej tam, že jo. Takže k tomu sportu toho smíšení bojového umění to mělo ještě daleko. Byl to vlastně, v té době to byl souboj styl proti stylu, bych řekl. Ono to fungovalo tak, že ty jsi byl, řekněme, na dveřích, aby si vydělal nějaký peníze. A to někdo přišel a pojď si zazápasit, nebo pojď se poprat, nebo jak to je? No takhle nějak to dřív bylo, že jo. Tenkrát to přivedl jsem Petr Macháček s Alešem Hradeckým a tuším pan Jedlička. A bylo to tak, víceméně každý ten z kluků měl nějaký ten sport, jako já byl judista, Martin Scholz byl thai boxer a další, jo, Žákové, zápasníci. Takže my to takhle rekrutovali z tady těch lidí, jo, protože nebudeme si nic nalahávat na dveřích v klubu, vám nebude stát kluk, který tráví 10 hodin v knihovně, ale bude to spíš v fouzokách takový i raubíř, dá se říct, jo. Takže jo, ale každý vlastně z těch kluků, co tam byli, jsme měli i nějakou tu minulost těch bojových sportech v nějakém tom odvětě, ať to bylo judo, box, zápas a tak dále. Ty jsi se ale taky vlastně díky sportu nakonec dostal z prostředí, kde je to balanc na hraně zákona. Jo? A máš i tu zkušenost, že potom člověk do toho spadne a musí i do báně. A vím, že když jsem si přečetl rozhovor, který si dal server Bez frází, tak si šel pomáhat kamarádovi s někým, kdo mu dlužil. Ano, to nakonec dopadlo, takže jsi si šel sednout. Občan tmavší pleti, asi takhle můžeme nazvat, vykradl auto s oblečením. My jsme toho člověka dopadli v několika lidech a vlastně byli jsme nakonec z toho, že my, tak vlastně ta parta našich kluků, jsme skončili vlastně obviněný, odsouzený navíc, než ten člověk za tu krádež. Já byl pak teda po 6 měsících sproštěn v plném rozsahu, takže vlastně mám čistý trestní rejstřík, jako bych tam nikdy nebyl. Ale byl jsem tam, samozřejmě zpětně musím říct, že to pro mě byla asi ta jedna z nejlepších věcí, která se mi v životě udála, protože jsem si uvědomil, že takhle to dále půjde. Člověk si začal vážit víc maličkostí, víc věcí, ale bylo to tak a bylo to na základě toho, že třeba ta soudkyně mi řekla, no jo, ale vy jste zápasník, takže já si myslím, že jste to udělali, když prostě i ten poškozený řekl, že já ne. Za mě to byla jako, byla to má etapa života, patří to do mého života, je to 20 let zpět. Já se za tu etapu nějak nestydím, byl to můj lidský vývoj, každý ten vývoj má nějaký. Já jsem rád, že se dostal v té době, kdy jsem neměl dítě, kdy jsem neměl nějaký zázemí, že mě to prostě potkalo a zjistil jsem v té době, že vlastně takhle bych nechci žít, chtěl bych si plnit ty sny nějak jinak. Tam je extrémně důležité z mého pohledu to, že jsi měl čemu se věnovat. To byl právě sport a ty jsi nastartoval vlastně skvělou kariéru, co se týká zápasení, co se týká MMA, protože kdo o sobě tady dneska může říct, byl jsem 10 let mezi 10 nejlepšími zápasníky v Evropě. Teda v Čechách to nemůže říct nikdo, kromě tebe. Vlastně přeběhl mě určitě Jirka Procházka, jo, kde jsem měl to štěstí, nebo že jsem byl u těch jeho začátků, že jsem první 13 zápasů absolvoval pod mojí organizací a pak šel vlastně do světa, šel do Japonska, do té Ameriky. A v té době, jo, v té době to nebylo tak známý, že jo. Já jsem vlastně v Americe podepsal kontrakt 2007. Byl jsem vlastně členem American Top Teamu, vlastně to je nejznámější, dá se říct, gym
na světě už v té době od roku 2010. A jo, když se člověk jako koukne zpětně, tak ty úspěchy tam byly a jak říkáš, ten sport mě vlastně držel, nebo i ty lidi, ty kamarádi v té době, kteří sportovali s Folimanky, ať už to byl Zeťák, Már, Motlíček a tak dále, kteří mě vlastně pomohli pak z boxerské scény Míťa Soukup nejvíc, jo, a tak dále, kteří mě vlastně pomáhali v tom mým období, kdy já, nebo pomáhali, byli tady pro mě a vlastně mě to pomáhalo jít na tu správnou stranu. Ty se nepochválíš, tak to musím udělat já, taky jsi mistr světa. Jo, no, jsem samozřejmě v té době, ta značka měla zvuk, protože tam zápasli hodně Brazilci, zápasli tam hodně zápasníci z Ruska, z Dagestánu. Dneska bych řekl, že jediný titul, nebo ne jediný, jako váhu má UFC, možná pak Bellator ještě nějaký ty, takže dneska už se v těch organizacích, jak je to v boxu, tak je to i v MMA, těch organizací mraky a lidi se to můžou ztrácet, takže prostě, když se řekne dneska mistr světa, tak za mě je to šampion UFC, což teda musím říct klobouk dolů. Musím i říct, že jsem nečekal, že by se to mohlo někdy povíct českému bojovníkovi, tak klobouk dolů před tím Jirkou Dennisovou Procházkou, kterému se to povedlo a za mě to je jednoznačně jako obrovský, obrovský úspěch. Já se ale k tomu titulovému zápasu musím vrátit, protože to já jsem nevěděl, to jsem si taky musel přečíst, že ty si ho musel dovést dokonce s přeraženou rukou. No, tady mám dlahu a 6 šroubů. Vlastně asi minutu před koncem mi jsem šel z finále s dagestánským soupeřem, tak mi překopil ruku na dvakrát, mi zlomil obě kosti. Ale já šel ten titul i rok předtím a tam jsem taky vedl, ale já si vždycky, protože jsem špatně dýchal v chránči na zubech, tak já jsem si je zkracoval a blbec jsem se schránil, dostal jsem úder a vlastně tady mi ten chránič prolezl red. Takže já jsem mi dal jazyk skrz ten a ten zápas museli ukončit, já nevím, třeba 2 minuty před koncem. Ty bys ho doboxoval, ale... A vyhrál bych, ale nemohl jsem kvůli tomu a říkám, to snad není možný, stejné místo, jako s finále, tak jsem to nějak dozápasil, asi i pod tou euforií nebo i pod tím, že adrenalinem. Vyhrál jsem ho, já si myslím, že tam teda zpětně, že pak člověk vidí, tak to byla chyba i toho soupeře, tady si to všimnul, jestli mi to stalo, ale místo, aby třeba si posečkal a protože já jsem se už nemohl, dá se říct, bránit, tak mě chtěl hned dodělat, já jsem si to pohlídal nějak, dostal jsem se ho pod sebe, tam jsem si to pohlídal, protože jsem věděl, že na body vyhraju a vlastně takhle jsem k tomu nějak dokráčel. No. K tomu titulu mistra světa ovšem vede velmi dlouhá cesta. A ty si, aspoň teda, co jsem tak zjišťoval, tak ty jsi byl na sebe docela raz v přípravě, ty jsi si nakládal. Nakládal, protože zase na jednu stranu já jsem věděl, že nejsem nejlepší judista, že nejsem nejlepší zápasník, že nejsem nejlepší boxer. I ty možnosti toho sparingu, že s těma klukama tady nebyly. Byl jsem tady třeba já, který měl 65 kg, pak tady byl kluk, který měl 80 kg. A když jsem šel trénovat, spárovat, se říká, nebo na randory s klukama, který byli v tom MMA na snímavé kategorii, tak byli pod mojí úrovní, tak byly dvě možnosti. Aby mi přišli příště, tak jsem musel podle jejich úrovně zápasit ten trénink. A nebo jsem prostě zařadil větší stupeň, tak už příště nepřišli, protože je to bolelo, on ten trénink bolí. No tak jsem přemýšlel, co zlepšit. Jako, viděl jsem, že nějaký limit je tady, ale zase jsem si pak řekl, ale v té kondici můžu ten limit furt zvyšovat, což bylo i díky tenkrát mýmu konečnímu trénerovi Danu Hejretovi, který bych chtěl poděkovat, který jako nebýt jeho, tak to není. A tak jsem se zaměřil na to, že prostě dobře, tebe nepřezápasím, tebe nepřeboxuju, ale už to byl ten vlastně ten desetiboj, tak jsem se zaměřil na ty stránky, kde můžu být nejsilnější, jako ty možnosti člověk zlepšovat tu kondici, tu fyzickou sílu a tak dále má, i sám nemusí k tomu mít sparinga, že jo? Takže jsem se zaměřil na tady to. Máme jednu věc společnou, teda kromě toho, že se potkáváme v dresu Realu to Praha, ale oba jsme toho hodně naběhali na Letenských schodech. To možná nevíš, protože já jsem bydlel hned za mostem, hodně dlouho, takže jsem přebíhal na Letnou a ty schody si teda pamatuju fakt detailně, každý, protože mě to také bavilo se na nich ničit. A máš je spočítaný, kolik tam je plat a kolik schodů? Měl jsem to, ale už jsem dlouho pryč, ale 200... Je tam 9 plat po 15, 3 plata po 8, ty poslední nahoře, a ty první jsou 3 plata
tuším taky 15. No mě to vycházelo nějak 232 schodů, nebo tak nějak to bylo. Ale nedělám si nárok na přesnost. Ale fakt je, že tam člověk tu vůli teda do sebe dostával, respektive musel si hrábnout. Hodně. Já si myslím, že ten dnešní sport je o tom, nebo když člověk se je úspěšný, že musí jít i za hranu. Jo, dneska jsou ty sportestry, tady ty věci k těm klukům mají, samozřejmě je to dobrá věc, že člověk je hlídaný, jestli to, ale prostě pokud se být úspěšný, musíte za tu hranu jít, musíte zjistit, kde máte tu maximum. No to je, teď když odbočím, v tom tréninku vlastně, když budete trvat na 60%, tak nikdy nebudeš dát zápas na 100%, protože nevíš, že těch 100% máš, ty můžeš mít vždycky víc, takže i v tom tréninku musíš najít tu hranu a proč neskusit jít dál? Může ta hrana tvoje být dál a tím se zlepšíš, jo? No tohle říkali i staří fotbaloví trenéři. Při přípravě nemůžeš, tak to seš na 50%. Teď začni dýchat a pojď. To tělo zvládá. Samozřejmě dneska už je ten sport jiný, než býval dřív. Dneska je fakt hodně prošpikovaný i těma metodama novýma. Je hrozně se zagresivnil, zrychlil, zatletičnil, ať už je to hokej, tenis, fotbal, jakýkoliv sport, ale to tělo vydrží neskutečné dávky. Jen musí to být jako, nesmí to jít za hranu jako každý den, ale můžeš, to tělo posuneš dál, že? Dokážeš ho posunout dál a dokážou to ty sportovci. Tobě pomáhalo při boji v ringu, respektive v kleci, i to, že ty jsi byl psychicky připravený na to, že dostaneš ránu, nejenom, že je budeš dávat. A já jsem si vzpomněl na to, že já jsem se taky, když jsem byl teda daleko mladší, tak jsem se párkrát popral a nebyl jsem úplně neúspěšný, ačkoliv jsem nebyl nikdy žádný silák, ale člověk byl připravený, že tu ránu dostane, ta psychika byla nastavená, takže když jsi dostal, tak ti to vlastně ani moc nevadilo a mohl si začít vracet. No, tak třeba na té ulici, tak já byl malej. Já vždycky třeba, že jsem dělal ty veří, já jsem musel jít ve své vyšší kluky, protože každý do mě chtěl skákat. Ale říkáš ti ono, dát ránu ti dokáže dítě. Jo, to není problém, jako svatsko. Já znám mraky velkých frérů, který zakřičejí, lidi se leknou, ale pak, když si inkasujou, tak jsou malí, jo. Takže si myslím, není to jenom o tom rvaní nebo o tom MMA, ale je to i o tom hokeji, o tom, když se koukneš na Guriho, tak ten rozdává rány, má vlastně dvakrát po sobě nejvíc hitů v NHL, prostě je tam v tom top už taky 10 let v těch hitech, ale ví, že když on rozdává, že se taky budou chtít najít a budou mu to, takže on ví, že musí umět přijmout. Takže i podle toho trénuje, připraví to tělo na to a proto je tak úspěšný v tom, protože ví, že já dávám, rozdávám, samozřejmě on inkasuje daleko míň, ale je připravený, že musí i dostat, že prostě to k tomu patří. Z toho jasně vyplývá, že jakýkoliv sport, ať už je to MMA, nebo hokej, nebo fotbal, tak se vyhrává nejenom tou kondicí, ale hlavně hlavou. Protože na trénování, připravení jsou takřka všichni. Jsou, je třeba, ať můj trenér tady v Čechách, Míťa Soukup, nebo i v Americe, vlastně Ricardo Liboiro, když jsem tenkrát vlastně tam mohl zůstat, nebo mohl jít zpátky, když jsem měl nabídku z hokejový Sparty a kondičáka, jak jsem šel zpátky, jsem se rozhodl, říkal, zůstaň. Ty, jo, protože mraky těch bojovníků nebo i těch sportovců má hlavu tréninkovou, ale pak přijde zápas a jsou poloviční. Já třeba na tom tréninku, když jsem zápasil, já jsem dokázal i fuzuka jako prohrát, protože jsem viděl, jak jsem to odplácal, šel jsem dál, furt jsem zkoušel, ale mraky kluků, kteří to nechtějí, v tom tréninku prostě šlapou a pak přijde zápas a najednou je to rozhodí ten tlak těch lidí nebo cokoliv. Takže já jsem šel do toho zápasu, tak samozřejmě byl jsem nervózní, jako každý. Ale těšil jsem se, viděl jsem, že vyhraju. Prohrál jsem, stalo se to. Ale viděl jsem, že jsem udělal maximum, vím, že třeba jsem to podělal já, že to bylo špatně, ale to mě vlastně taky posouvalo dál. Mě hrozně se zapamatovala jedna věta Greckyho, když vlastně Oilers šli tenkrát z VHAčka, šli do NHL, a byli úspěšní a hráli finále s Islanders a prohráli to tuším 4-0 na zápasy. A teď Grecky říkal, že ho čeká nejhorší věc, je jít kolem té šatny těch soupeřů, kde se budou všichni radovat, ty hráči. A říkal, jaký bylo moje překvapení, jsem šel a radovali se manželky, partneři, všichni a ty hráči to hledovali, toho šili, ten měl něco. A to je ta cena za ten úspěch. Což ne, ale je to tak, člověk musí obětovat se pro ten úspěch. A když řeknu tomu MMA, máme s tím problémy. Já jsem dřív nastupoval, nebo i Ruda Kraj to může říct, vlastně stříbrý olympionik, tak do každého zápasu jdeš zraněnej. S nějakou bolestí, protože když trénuješ, tak to ti simuluje ten zápas, takže ty inkasuješ, dostáváš a bolí tě to. Pak když bych šel zdravej do toho zápasu, tak to znamenalo, že jsem netrénoval, protože
Jo, a dneska ty kluci ty zápasy rušejí. Bolí je něco, rušej to. Na ty nižší úrovni, ale zase člověk vidí to UFC, tak tam ty kluci jdou ze žibrama zelenými a nedávej to nebo neříkají to. Já třeba říkám klukům v tréninku, je, mě něco bolí. A já asi zítra nebudu rád, protože tohle říkám, ale ty nevíš, na to je ten soupeř. Ten může být na antibiotikách, může mít taky něco zlomeného, tak prostě pak je to i o tom víc, o té vůli, kdo víc chce, že jo. Jak dlouho jsi se rozhodoval, když přišla nabídka jít do Ameriky a třeba si vybudovat ještě několika letou kariéru zápasníka, anebo jít na Spartu jako hokejovou Spartu, tedy jako kondičák? Ale ani moc dlouho ne. Já jsem se dodal do dvou rovin. Tady jsem měl nabídku i na zápas asi s Jassierem da Silvou, to byla tenkrát jednička světová v UFC. A pak s Bagautinovem, který vlastně šel o titulu UFC, jsem měl tady ty dvě nabídky, že bych měl tady ty dva zápasy, pak by se vidělo a tak dále. Ale říkal jsem si, samozřejmě byly tam peníze, mohl jsem jít dál. Já si tady dneska myslím, že v tom daném okamžiku v tom sportu jsem dokázal víc než maximum. Na tu dobu, která byla, ty podmínky, které byly, a jsem za to rád za tu kariéru, ale to odskakuju. A tady jsem měl, že jo, rozjetou nějakou tu kondiční kariéru a říkám si, dobře, tady můžu vyhrávat a můžu se třeba držet ještě 5-6 let. A nebo dvakrát, třikrát prohraju a ten, je to neúprostný, naschánou, jsou tady mladší, tak jsem si to dal jednak jedný a říkám, tady tu kariéru nemůžu to dělat oboje, tak jsem prostě skončil, vrhl jsem se do tohohle. Tak já jsem skončil i s trénováním. Já jsem už nešel ani dělat si zazápasit, zaboxovat, aby mě to nechybělo, aby mi to nebylo líto, že já to třeba ještě mám, takže jsem prostě to útnul, vlastně jsem byl dál vlastně promotérem turnajů a vlastně předsedou svazu, Český svazu MMA u nás, ale už jsem do té dělatečiny, abych šel zápasit, nešel, kromě vlastně dvou měsíců, kdy můj malej našel 2017 video, tak jsem šel kvůli němu ještě zápasit, ale vlastně jsem to jako úplně otrhnul, abych neměl tu chuť prostě se vrátit. No a ty jsi se dostal i k reprezentaci potom, zažil si mistrovství světa, takže to jsou docela fajn zážitky a zároveň si myslím, že to je potvrzení toho, že jsi to asi nedělal špatně. Jo, asi jo, samozřejmě člověk musí mít nějaký štěstí, ale musí tomu jít naproti, takže asi jak říkáš, asi to je to. Byly to hezký věci, vlastně já byl 4 roky na Spartě hokejový, pak vlastně 3 roky u hokejové reprezentace, kde jsem byl na mistrovství světa na olympiádě, na světovém poháru, což bylo super. A našel se tam, ať už na Spartě, nebo v Národňáku někdo, kdo nechtěl, nebo komu se nějak zrovna nelíbilo to tvoje cvičení, respektive neměl tu afinitu k tomu se dřít a zlepšovat se? Tak to se vždycky najde, v každém týmu jsou větší dříči, menší dříči a tak dále. A nikdy jsem se nesetkal s tým, aby mě někdo poslal. Já jsem se vždycky snažil v tom Národňáku už, tam jsi pro ty kluky, tam spíš jo, jim připravíš ten servis, aby měli, když budou chtít. Ty už tam byl proto, abych já jim neříkal, aby šli dělat takhle, ale když mě požádali, měli připravený na rozvičku věci tady to, ale každý už třeba tu rozvičku měl trošku jinou, byl zvyklý na něco jiného, takže já jsem jim to spíš jenom připravoval, aby oni měli ten komfort, aby nemuseli přicházet, tohle mít, samozřejmě přišli kluci, ale udělej mi ten trénink, já nad tím nechci přemýšlet. A vlastně ta zpětná vazba mě třeba i těšila, že ty kluci říkali, hele super, děkuju, dneska vlastně s těma klukama i trénuju, že jo. Tak spíš o tomhle je ta práce toho kondičáka, ten má být tvůj kamarád na tady těch velkých akcích, já tam nejsem pro to, abych někoho tepal a musíš tohle udělat, ale já tam jsem pro něj, když on mi řekne, že chci v 8 ráno nebo v 10 večer, tak prostě půjdu, že jo, o to já tam jsem. Bavili jsme se o hlavě, o psychologii, ale já myslím, že trenér nějaké kvůli úrovni musí být dobrý psycholog. Protože ty máš třeba nesourodý kolektiv 30 lidí a pro každého musíš připravit ten trénink tak, aby ho bavil. Stejně tak, když za tebou chodí individuální zájemci, tak taky musíš odhadnout, co komu bude sedět, jak s kterým můžeš vycházet, jestli na něj můžeš zařvat, on to snese, anebo polehoučku. Jo, je to tak, že kor v těch kolektivních sportech, a to je kolektivní sport, ale už dneska je to sport kolektivní plný individualit. A každá ta individualita je jiná. Někdo snese ostřejší mluvu, někdo potřebuje spíš pohladit, někomu se může dovolit tohle, někomu tady to. Zase je to o tom osobním přístupu. Vlastně já si více k těm lidem, ať už těm sportovcům nebo i těm nesportovcům, který ke mně chodí, hledám ten osobní vztah.
ale je to o té komunikaci. Komunikovat s nima, co potřebuje, a ne říkat, já ti říkám, že to bude takhle a takhle. Je to potom najít tu rovnováhu v tom, aby on byl spokojený a pak jsem spokojený já, protože musím zaklepat důležitý, aby ty hráči byli spokojení, byli zdraví, aby mohli ten svůj sport dělat. A to samé je třeba u těch hobíků, v ozovkách těch nesportovců. Ten přijde třeba ráno nebo večer, ale musí přes den fungovat, musí do práce a já ho nemůžu přece zničit, zlikvidovat, aby když on pak jde na 8 hodinu nebo 12 hodinu směnu někam. Takže je to zase o tom najít tu rovnováhu, aby on odcházel, aby mu ten trénink něco dal tomu jeho tělu, ale aby zvládl fungovat v tom pracovním režimu nebo domácím režimu dál, že jo. Ono jako zlikvidovat člověka na tréninku to dokážeš za 5 minut. Třeba na tohle si stačím sám, musím říct. Když jsme se bavili o těch dvou asi teď tvých nejvýraznějších tvářích, Kuba Boráček a Radko Gudas, musíš ten jejich trénink taky modifikovat? Protože oba hrají jinou pozici a vlastně svým způsobem hrají trošku jiný hokej. Určitě, ten muster nějaký je ze 70% stejný pro ty sportovce, že? Ale musí se udělat, ten Gudy hraje náročný fyzický styl, že? Kuba má ohromnou sílu v těch nohách, je rychlej, dynamicky, dostane se do pásma, takže určitě tam mají ty tréninky v některých věcech jako změněný. Konzultuješ s nimi i to, co třeba dělají v NHL, v klubu, aby to nešlo úplně proti třeba? To je vždycky, když se o tom bavíme, já jsem říkal vlastně, vždycky to konzultuju, třeba tam mám i kluky, oni třeba i ty kondiční z té Ameriky chtějí vidět ten plán, to, takže vlastně bavíme se o tom, samozřejmě ty tréninky jsou víceméně plus, minus stejný a ono stejně přes to léto ty uděláš nějaký základ té pyramidy. A ty pak musíš trénovat celou tu sezonu, dá se říct, musíš k tomu něco dělat, jak bys ty budeš trénovat 3 měsíce a přijedeš tam a vykašleš se na to, tak za měsíc je konec. Když máš poměrně širokou klientelu tady z domácích zdrojů, tak by mě docela zajímalo, jak to lidi berou. Jestli jim stačí plácnu půl roku, rok, dostat se do formy, a pak za sebou zabuchnou dveře, už je nevidíš 10 let, anebo spíš se udržují fakt dlouhodobě, že by tě rádi měli u sebe několik let? Tak je taková i taková klientela, zase já už nechci klepat na zuby, abych neklepal furt, ale já musím třeba říct, že mám klienty 7-8 let, který třeba chodí 2-3 týdně, jak jdou i podle práce, třeba 14 dní nejdou, když jsou na dovolení, mají hodně práce, ale že mám dlouhodobou klientelu, musím říct, že 80% lidi mi tvoří dlouhodobou klientelu, za což jsem hrozně rád a asi se spolu toho vyhovujem to. Dneska je mraky těch fitness trenérů, kondičnérů, dneska, jo, když si otevřeš internet, sociální sítě, tak dneska to je, dá se říct, každý. Tomu dneska musí být trenérem nebo fyzickým poradcem, je prostě velká moda. Ale člověk musí hledat, aby narazil na toho správného, no, ne, to je ze vším, že jo. A tak nejlepší reklama je, když si lidi řeknou mezi sebou. Že? Nejlepší reklama je, když ty si dělat nemusíš, že jo. Nabízet se nebo to, takže říkáš ty, to je to, že vlastně já všechny ty lidi, který mám, vlastně tak si o mě řekli navzájem a přišli, že jsem nikde nemusel vyvěšovat, hledám, potřebuji, chci. Takže ano, tak to je. A to je ve všem, že jo. Když bude dobrý pivo tam, tak ti to řekne kamarád a půjdeš tam, že jo. Nemusíš, ale když to někde najdeš, tak si už přemýšlíš, že jo. No pivo, to jsi mi připomněl naší nedávnou debatu, když jsem se tě ptal, za jak dlouho bys mě dostal do optimální kondice, protože přece jenom už jsem stařec, ale člověku se nechce úplně ještě si sednout jenom do křesla. A ty jsi se na mě podíval a první, co jsi udělal, že jsi ode mne odsunul půl litr, tak tohle bylo naposled a můžeme se začít bavit. Co ti na tohle řeknou lidi, když jim napoprvé oznámíš, chceš být v dobré fyzické kondici, tohle znamená, že k tomu tělu musíš vytvořit předpoklady, takže zapomeň na pivo. Ne, tohle byla legrace, samozřejmě zase já tam taky mám klienty, kteří mají to pivo rádi a já jim ho nezakazuju. To je důležité, aby ten klient se cítil dobře. Přeci jestliže bude jíst, samozřejmě já ti poradím, co si myslím, že je správný, ale pak už je na tobě, já s tebou nebudu trávit další celý den. Já říkám, ty se bavíme o nesportovcích, tak ten nesportovec třeba přijde, protože má nějaký problémy, něco bolí, tak uděláme nějaký pre-rehab cviky, nezvedáme tam činky, cvičíme s odpornýma gumama a tedy, aby on se cítil dobře, aby se cítil líp, aby ho ty záda nebolely, aby mu drželo to tělo a jestli se pak dá pivo, a je mu fajn, ať si ho dá, to je super, protože potom ten život je, aby se cítil dobře, a ne
dneska každý chce držet diety, ať to jsou jeho efekty, že to každý, jak říkáš, ty 3 měsíce dře, a pak to během 14 dnů ztratí, že tak lepší je prostě trénovat plynule, dlouhodobě, a on pak člověk i třeba přestane mít, že si těch piv nedá 10, dá si jich třeba 7, pak 5-4, nedá si 10 knedlíků, ale zjistí, že třeba je pro ně lepší rýže nebo brambory, že to sám začne upravovat, protože se začne cítit v tom svým vozkách novým těle líp, ale já nevidím problém v tom, když člověk se chce najíst nebo třeba pivo, ať si ho dá přece. Říkal jsi, nezvedáme činky, spíš trénujeme s gumami, s vlastní vahou, a to je poslední léta takový velký trend. Cítíš to taky tak, že od toho železa se ustupuje? Tak třeba u sportovců od něj neustupují, ty kluci prostě potřebují mít sílu. Ale jsou vždycky ty vlny, že jednou je dobrý tohle, jednou je dobrý tohle, jednou je dobrý tohle. Bylo to celý vyvážený. Jo, samozřejmě i s těma klientama tam udělám nějaký železo, ale lehký, nemají tam těžký váhy, když budou dělat dřep a tak dále, biceps a to, tak to železo tomu třeba potřebují. Je to fajn, cítí se třeba líp, odejdou, že jsem pevnější, silnější, ale třeba u těch sportovců je potřeba to železo dělat, ale jak říkám, je to potřeba rozdělit do nějakých bloků. I u těch sportovců mám třeba ten trénink rozdělen do 4 bloků, a to si mám i u těch hobíků, že mají nějaký ty 4 bloky, kdy mají mobilizaci, mají pre-rehab, mají hlavní trénink a tak dále. A to je potřeba, že jo, ne přijít a hned netrénovat, to nejde, to tělo se na to musí připravit. Ty máš opravdu bohaté životní zkušenosti. A právě proto si myslím, že dokážeš poznat, když za tebou přijde někdo, kdo se chce připravit na to, aby se dokázal poprat. Víš, aby vybíjel agresi. Jestli to dokážeš... Určitě, to poznáš i v té tělocvičně, na poprvé to poznáš toho člověka, a já zase mám to štěstí, že vlastně netrénuju lidi z bojových sportů, vlastně jenom ty turné pořádáme. A těch lidí hodně, myslím si, už jich je míň. Dneska tento MMA u nás jako má nějaký ten boom, teďka je vidět, ale furt se najdou ty lidi, kteří si chtějí třeba dokázat tu svoji sílu nad tím slabším, ale myslím si, že i v těch tělocvičnách dneska ty trenéři už jsou taky, mají trenérské třídy, trojky, dvojky, mají fotovosy vystudovaný, že to je nějak dřív, že si bral každýho, abys měl na nájem a na život. Dneska už můžeš vybírat si ty klienty, když jsi dobrý trenér nebo máš dobrý gym na tady to, a myslím si, že v těch dobrých gymech už na tady ty lidi nenarazíš, že ty trenéři to poznají taky a nechtějí mít ty problémy. Za tebou může přijít i paní ve středním věku, která chce jenom trošku zpevnit, protože jí bolí záda a ještě by chtěla vypadat k světu, a řekne, pane Hammerschmiede, já bych chtěla jenom tohle prostě od vás. Určitě může, já tam mám, mám tam jak holky pod 30, tak i dámy nad 30, mám tam chlapy pod 30, i chlapy nad 50, že jo. Takže je to takový zajímavý společenství, když se ti to sejde. Právě proto je potřeba mít tu komunikaci a brát ten individuální přístup, protože já nemůžu dělat ze ženskou, který je 27, 28, to, co s paní, který je třeba 50 let. Jo, což se třeba často děje, když člověk vidí ty trenéry, že má prostě šablonu trénink a jede to. Prostě člověk musí přesvědět jinak chlapovi, který je v nejlepším topu, a přijde chlap, který je 55 a dělá to, protože fakt se cítí, chce si večer zajít na pivko a dělá to pro sebe. Takže zase to potom najít tu rovnováhu a najít ty tréninky tak, aby to tomu danému člověku pomohlo. Že? Někdo má problémy s kolenem, někdo má problémy s ramenem, někdo se zádem, a každý ten člověk potřebuje ten trénink trošičku jiný. Co řekneš klukovi, až ti oznámí táto, já budu dělat MMA? No, já se o toho snažím držet dál, což se samozřejmě nedaří, jo, díky tomu té profesi, ale malej teda hraje hokej, protože byl s sebou odmačal do hokej, takže to je jeho vlastně sport číslo, který on miluje, proto se ho snažím v tom i nějak podporovat. A no, kdyby to řekl, co bych nadělal, no, asi bych nebyl nejšťastnější, ale taky bych ho tomu podpořil, jako otec bych ho podpořil v jakýmkoliv sportu nebo v jakýmkoliv jeho rozhodnutí. Kdyby mi řekl, že chce dát na kytaru, tak prostě se budu snažit sehnat nějakýho trenéra, který mu dobře vysvětlí, aby na tu kytaru hrál. Marky těch dětí si myslím, že hrozně brzy dneska už vedený jedním směrem. Jo, já prostě dobře, Páťa hraje hokej, ale do toho já si s ním dokážu zahrát ping-pong, já si s ním dokážu zahrát i tenis, jako na dětský úrovni v fouzovkách.
dokáže kopnout do míče, leze po stromech. A to si myslím, že u těch dětí dneska chybí, chybí ten tělocvik, chybí ta všestrannost, ta motorika. My ty děti dneska cpeme od 8 let, jim dáváme kondičtenéry, běhají, tahají saně, vystřelí od modrý čáry golfákem, nebo kopnou z vápna do šibenice, ale vlastně pak, když jim člověk dá nějaké motorické věci, tak ty děti neumějí. Jo. Je to možná i už začíná té škole, kde ty tělocviky nejsou, nejsou tam, jo, ty tělocvikáři nemají tu práci, děti se omlouvají z těch tělocviků, ale myslím si, že tohle je a bude dlouhodobější problém jako u nás v toho sportu. Ty jsi zažil pocit úspěchu, řeknu, ze dvou stran. Stal jsi se mistrem světa, už o tom byla řeč. 10 let si patřil k absolutní evropské špičce. To je jedna strana. Ale pak je taky ještě strana druhá, když vidíš, že člověk, kterého ty připravuješ, nebo si mu dal nějaký základ, je extrémně úspěšný ve svém sportu. Narážím právě na kluky hokejisty, i když ty děláš i s jinými sportovci. Ale řekněme, že kluci jako právě Kuba Voráček nebo Radko Guda jsou hodně vidět. Jo, ale tam bych, pardon, že to skočím, to je jejich práce, ne moje. Já si tam pomůžu nějakýma procentama, tak mě to potěší, potěší mě to jejich díky, když oni poděkují, ale oni jsou hokejisti. A já je nenaučil ten hokej hrát. Jo. Já si musím pomáhat v nějaký té části, jenom té doplňkové části k tomu sportu, takže moje zásluha to určitě není, kde jsou oni a čeho dokázali. Já to spíš beru tak, že můžeš koukat v tu chvilku třeba na přenos NHL a člověka to tak pohladí, ne? Že těm klukům to funguje a že držej dohromady ve smyslu těla. Tohle je pro mě jako asi nejvíc, když je vidím, že se jim daří, že jsou zdraví hlavně, takže doufám, že budou zdraví dál a jo, tohle je fajn. Vlastně já s těma klukama vlastně žiju ten, dá se říct, ten jejich sportovní život, člověk hnedka to sleduje, hnedka se kouká, nejen na ně samozřejmě, i na ty ostatní, Dan Vladař, Michal Řepík a další kluci, i ty mín známí, co vlastně hrajou třeba třetí ligu v Německu, na kluky na mladý, že jo, co jsou ve Finsku, ve Švédsku, jim 16, 17 let, taky samozřejmě hledám ty výsledky, koukám se, jak hráli, nebo na nějaký záznamy, samozřejmě to bych strávil celý den, bych nekoukal na všechno, ale hledám to, jsem s nimi nějak v kontaktu. A samozřejmě mě ty jejich úspěchy těší, jsou někam povolaný, když dají gol, když dají nahrávku, když mu podaří hit, když je vidět v televizi, že jo, tak samozřejmě dá se říct, že jsem pyšnej, že jsem já ten, který je zrovna po té kondiční stránce, může trénovat. Já ti popřeju, ať se ti v profesi daří, ať máš pořád plno klientů. Děkuju. A zároveň, ať se klientům daří. A já doufám, že si zase hezky o kondici popovídáme při nějakém dalším zápasu v dresu Realu Top Praha. Určitě, děkuji za pozvání, bylo to fajn. Můj dnešní host, Michal Hamršvít. Děkuji. Všechno jednou končí. To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7, anebo také na mém YouTube kanálu, eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.